Nejstarší říše světa. Část 31. Nejstarší dějiny Egypta jsou v mnoha případech zahalny rouškou nepoznaného tajemství. Pravda, hned od počátku tzv. nulté dynastie králů se objevily první písemné doklady ve formě para nebo prahieoglyfů, které se vědcům podařilo většinou rozluštit ale jsou v mnoha případech navzájem si odporující. Je to tím, že tehdy si králové v Egyptě, to byly faraonové, často dávali anebo byli označováni několika jmény, již jsem o tom hovořil. Později, jak se písmo v tomto případě hieroglyfy vyvíjeli, dokumentů bylo více a byly přesnější. Proto je první část dějin této nejstarší říše poněkud méně známá, a chtěl jsem s ní vás, naše posluchače, trochu seznámit. Minulou část jsem zakončil jménem královny Merneid. Byla již druhou ženou na egyptském trůně královském po První byla manželka faraona Narmera, o něm jsme si již řekli, že byl sjednotitelem Egypta, tedy jeho manželka byla Nejdhotep. Merneid byla manželkou faraona Jeta pocházela z královské rodiny, neboť jejím otcem byl faraon Džer a byla matkou následujícího faraona Dena. O tom, že byla dcerou Džera, ale neexistují žádné skutečné doklady, jen se to objevilo v jakési starodávné legendě. Existence královny Merneid byla prokázána v nalezené hrobce faraona Dena, kde byl nalezen pečetní váleček s jejím jménem, a protože bylo zvykem do hrobek faraonu přidávat i předměty jeho rodiny, jak rodičů, tak i dětí, egyptologové z tohoto pečetního válečku vyredukovali, že se muselo jednat o matku faraona Dena. Navíc v Abidu byl nalezen fragment ze slonoviny se zbytky dvou postav, které s největší pravděpodobností znázorňovaly právě Dena se svou matkou Merneit. Když faraon Jet zemřel, byl Den, tedy následník, ještě příliš malý na to, aby vládla, takže jeho matka se vlády ujala jako regentka do doby jeho zletilosti. Jméno Merneit bylo také zapsáno na nalezené pečeti na, na káda Nakáda uvnitř tzv. Serechu, což byl záznam, anebo také jakýsi starodávný seznam králů. To znamenalo, že Merneid byla zřejmě druhou královnou sjednoceného ke Egypta a to oficiálně. Vzhledem k zápisům musela být Merneid velice schopnou vladařkou, protože vládla, i když byl její syn dospělý, celkem 20 let. Nejsilnějším důkazem její vlády je hrobka, která se nachází v Abidu. Zbylý, mezi zbylými, výhradně mužskými hrobkami faraonů je tato její hrobka naprosto výjimečná, byla totiž pohřebena mezi Jeta, tedy manžela, a Dena, což byl její syn. Její hrobka je stejně honosná jako hrobky ostatních mužských faraonů z této doby, což u hrobek ostatních manželek faraonů není. Ty jsou střízlivější. U hrobky byly nalezeny dvě stély, nesoucí její jméno. Její hrobku objevil v roce 1900 Flinders Petrie, Nejdříve si myslel, že objevil hrobku nějakého neznámého faraona, což usuzoval z bohaté pohřební výbavy. Hrobka obsahuje velkou podzemní komoru, která byla obklopena nejméně 40 hroby pro služební. Dle všech objevených poznatků vyplývá, že všichni tito služebníci byli obětováni a měli doprovázet královnu do podsvět. Egyptologové, ale i archeologové se oprávněně domnívají, že obětování služebnictva při panovníka provázelo od počátku celou první dynastii faraonů a teprve později tento nelidský zvyk vymizel. V její hrobce byla objevena krásná solární bárka, která měla královně umožnit cestovat se slunečným božstvem do posmrtného života. Nalezené písemné doklady, pravděpodobně vzniklé až po smrti královny, hovoří o tom, že za její vlády se zemi dařilo dobře a velmi úspěšně se bránila všem nájezdníkům. Tato informace zřejmě potvrzuje, proč za svého syna vládla až do své smrti a byla velmi úspěšnou panovní. Jelikož první dynastie faraonu není příliš obsáhlá, podívám se na všechny vládce, kteří v ní vládli. Po smrti své matky se konečně na trůn dostal její syn faraon Hor Den. Vyznačoval se expanzivní politikou a vedl dlouhé a těžké boje na Sinaji, aby Sinajský polostrov ovládl. Horden byl zřejmě i dobrý národohospodář, protože hieroglyfy o něm uvádějí, že provedl hospodářský soupis celé země, které vládl, aby se zlepšilo hospodaření. Horden vládl přibližně v letech, v letech 2939 až 2889, také tedy, před naším letopočtem samozřejmě, také tedy velice dlouho. A je to první faraon první dynastie, u které jsou známá jména jeho manželek. Byly to královny Sermat a Seretor, ale ty se nijak významně do historie Egypta nezapsali. Byl to právě faraon Horden, který nechal provádět podobné podrobné zápisy o jeho činech a konání. Z těchto zápisů se egyptologové dozvěděli o průběhu důležitých náboženských slavnostech a, a, o tom byla vytesána jubila k výročího vlády, ale také byl popisován jeho lov hrochů. Tyto zápisy jasně hovoří o tom, že hned v prvním roce své vlády provedl a nyní budu citovat překlad z hieroglyfů doslova – První drtivý úder na východ. Pravděpodobně se tehdy faraon v čele svých vojsk vydal na Sinajský poloostrov a tam místní kočovníky porazil. Ve čtvrtém roce své vlády pak provedl na tehdejší dobu velmi precizní sčítání všeho lidu v zemi. Hieroglyfy se dále zmiňují, že v desátém roce své vlády zničil město zbraní venku. Které ovšem dodnes nebylo nikde identifikováno. Zároveň jsou u Hordena známí i vysocí funkcionáři, tedy něco jako je dnešní vláda. Je tak znám první minister, ten byl nazván vezírem v dějinách Egypta, a ten první vezír v dějinách Egypta se jmenoval Hemaka. V jeho hrobce v Sakáře se také nalezl první a v historii listva naprosto nejstarší papyrus který se dochoval do dneška. Ke smule egyptologů však byl nepopsán, byl to čistý list papíru. Horden, asi to byla taková novinka, že ten papirus, i když nepopsán, byl vložen do jeho hrobky. Horden si dle tehdejšího zvyku faraonu první dynastie také nechal postavit dvě hrobky. Jako obvykle byla symbolická hrobka postavena v Abidu. Ta sice byla objevena, identifikována, ale nic se v ní nenašlo. Byla to pouze jáma o rozměrech 17x8 metrů. Podle zápisů měla mít strop ze dřeva a měla být obložena žulou. Jeho hlavní hrobka v Sakáře však dodnes nebyla nalezena. A pokud je zařazena do těch, které byly objeveny, ale neví se, komu patřili, tak hrobka tohoto faraona nebyla ještě identifikována. Těch neidentifikovaných hrobek je tam tedy více. Pomacá synovi oba byli, jak jsme řekli, velmi dobří panovníci, přišel na trůn další faraon první vládnoucí dynastie. Byl to Anedžip. Ten vládl v letech 12, 2921 až 2886 před naším letopočtem. Byl považován za uzurpátora a v zemi nastaly za jeho panování politické zmatky. Zároveň je ale prvním faraonem, který je uveden na sakárském královském seznamu. Toto označení je egyptologi pojmenované kvůli prvnímu z dochovaných původních soupisů jmen staroegyptských panovníků. Tento seznam, lépe řečeno část tohoto seznamu, byla nalezena v roce 1861 v soukromé hrobce kněze a úředníka Tjuneroe. Podle letopisů na tzv. palemské desce se doba jeho vlády odhaduje na deset let. Palemská deska je označení užívané v egyptologii pro fragmenty čedičové desky, na níž byl po obou stranách zaznamenán seznam staroegyptských faraonů, včetně dalších záznamů, mimo jiné i o době vlády. Tento fragment, neboli kamená deska, byla objevena poblíž Memphisu v roce 1866, pak byla ukradena a znovu objevena v roce 1895. A díky, právě díky této desce víme, víme že Adejib, jinak se také psal Adjib, nechal postavit palác v Menoferu a oslavil svůj tak svátek zvaný Set. Menofer je ale známější pod pozdějším řeckým názvem, který jistě znáte, a to Memphis. A ještě se musím zmínit, co to bylo za ten svátek s názvem Set. Byl to staroegyptský svátek, který měl za účel omladit faraona, když slavil 30. výročí svého nástupu na trůn a poté znovu každé tři nebo čtyři roky poté. Jenomže my víme, že faraon Adžib vládl pouze asi 10 let, takže chtěl slavením a stavbou paláce oklamat bohy. Jeho manželka se zřejmě jmenovala Betrest. Tak, jenomže jeho nástup na trůn byl spochybňován. Proto na některých kamenných nádobách, které se dochovaly a jejich hieroglyfické písmo zůstalo čitelné, a na kterých jsou uvedeni i faraoni první dynastie, jeho jméno chybí. Někde prostě vůbec nebylo napsáno, jinde bylo vymazáno. A takové nádoby s vymazaným jeho jménem se též našly. Toto vše může znamenat dynastické spory. A proto byl někde a několikrát označován jako uzurpátor, protože se zmocnil vlády nelegitimně. Ajibův násobce Semerchet pak dobu jeho vlády naprosto neuznával. A tak se dostávám k dalšímu faraonovi první dynastie, s už se jmenovaným Semerchetem. Ten byl předposledním faraonem celé této dynastie a byl také nazýván uzurpátorem. Je z toho zřejmé, že Egypt v těchto letech prodělával těžké politické vztahy. Semerchet vládl přibližně v letech 2886 až 2836 před naším letopočtem, tedy 18 let podle Manechta. Byl celoživotním politickým soupeřem faraona Adžiba, kterého také na trůnu vystřídal. Po celou dobu vlády Adžiba mezi nimi probíhaly kruté boje, což je dokonce na hieroglyfech popsáno. Podle zápisu Manechta také víme, že kromě politických bojů, nesváru a neklidu v zemi za vlády tohoto faraona byl Egypt postižen velkou pohromou. Ovšem ani Manechto se nezmiňuje, o jakou pohromu se jednalo. Někteří egyptologové se domnívají, že panovalo obvod, období takového sucha, že se vůbec nekonaly životodárné každoroční nilské zátopy. Je zřejmé, že faraon Semerchet nebyl mezi lidmi oblíben a pravděpodobně ani mezi významnými egyptskými rodinami. Nikdo totiž neví, kde je Semerchet pohřben. Byla pouze nalezena jeho symbolická hrobka na pohřebišti v Abidu, ale tvoří ji pouze hluboká jáma, kterou původně zřejmě překrývaly dřevěné trámy. Nad touto jámou byl později navršen náhrobek, jehož rozměry byly asi 29 x 21 metrů. Pod nimi bylo nalezeno více než 40 hrobů, kde byly nalezeny ostatky sluhů a otroků. Samozřejmě, ti byli při jeho úmrtí zabiti a rituálně obětováni, aby ho doprovázeli na cestě po světě. Skutečná hrobka tohoto faraona v sakáře však nalezena nebyla. A jsme u posledního faraona této první dynastie. Jmenoval se Ká. Ovšem, podle Manechta se jmenoval Bienechés. Byl posledním vládcem první dynastie a panoval mezi lety 2916 až 2842 před naším letopočtem. Podle některých pramenů panoval 26 let, ale tento údaj nemusí být přesný. Jeho jméno se objevuje hned na třech dokladech. Na turinském papíru se jmény vládců Egypta. Potom na desce z Abidu i na sakárské desce. O tom, jak probývala jeho vláda, ale i pád celé jeho dynastie se neví vůbec nic. Je však pravděpodobné, že za jeho panování nastal ohromný politický neklid a to po celé zemi, a egyptologé se domnívají, že po jeho smrti se země opět rozdělila. Vycházejí totiž z toho že jeho nástupce, příslušník druhé dynastie, se jmenoval Hetepsechmueje, což v překladu doslovně znamená obě mocnosti byly usmířeny. Podobně jako všichni jeho předchůdci v této dynastii si nechal K postavit dvě hrobky, jednu symbolickou v Abidu, přičemž její nadzemní část měla přibližně rozměru 30x20 metrů. Dneska je již celá zničená. Jádro tvořila pohřební komora, která měřila 10x5 metrů. Obklopovalo ji několik místností pro pohřební výbavu. Všechno bylo rozkradeno už za starověku. Kolem se nacházelo 26 hrobů pro královo služebnictva a otroky, které mělo být po jeho smrti zabito, to služebnictvo, aby mu mohlo sloužit i na onom světě. Tato jeho hrobka je poslední tohoto druhu v Egyptě. Začátkem druhé dynastie se už panovník nechal pohřbívat, aniž by museli být zabiti jeho sluhové a otroci. Skutečná hrobka faraona K. nebyla dosud identifikována, ale s největší pravděpodobností se nachází v sakáře a obvykle se za jeho hrobku pochybuje Mastaba. Mastaba je název v nadzemní části hrobky, která je egyptologii očíslována. Tato má číslo. 3505. Ta měří 65 x 37 metrů a od hrobech jeho předchůdců se liší vnitřním uspořádáním. Pohřební komora se stejně jako u ostatních nachází v podzemní části hrobky, v té nadzemní k ní však přiléhá několik místností, v nich měla být uložena pohřební výbava. A to je naprosto všechno, co se ví o tomto posledním faraonovi první dynastie. A jelikož se dalším faraonem ujala vlády již druhá dynastie, podíváme si nyní spolu na tohoto faraona. Jak už jsem říkal, jmenoval se Hete Psech, Psechemuei, ovšem Manechta jej pojmenoval Budžo, anebo také někdy ho pojmenoval Boéto. Egyptologové jsou přesvědčení, že pravé jméno uvedl Manechta správně, tedy Budžo. Protože jeho jméno, to složitější, znamenalo jednak již řečené obě mocnosti jsou smířeny, ale podle překladatelů mělo toto jméno i další varianty tohoto původního a záleželo na překladateli. Proto egyptologové předpokládají, že po pádu první dynastie vypukly uvnitř říše prudké boje, které tento faraon potlačil. Ovšem dobové nápisy a různé další zdroje informací o těchto bojích úplně mlčí. Podle historika Manechta, znovu připomínám, že Manechto žil a psal ve třetím století před naším letopočtem a byl to egyptský kněz a učenec a historik, tak podle něho byly první dvě dynastie, tedy nultá a první, tynického původu, tedy hornoegyptské. Během vlády Budža došlo, pokud je interpretace Manechta správná, k zemětřesení v dolnoegyptské Bůbastidě, jinak se též nazývalo toto město Pibaste. Hetep Sechmuej, ale také jeho dva následovníci, faraonové Raneb a Ninecer, tedy druhý a třetí faraon druhé dynastie, uctívali ranou formu slunečního božstva Achteje. Toto božstvo se tak, na tehde, se tak tehdy jmenovalo Achtej. Jméno tohoto faraona se zachovalo mimo jiných dokladů na malém královském seznamu, který byl vyryt na žilové desce faraona Heteb Dieta z období třetí dynastie. A opět spolu se jmény obou jeho následovníků. V tomto období také vzrůstá význam kultu boha Sobdu a bohyně Bastet. Což, byl star, což, byla starogybská bohyně, zobracovaná v podobě ženy selví, případně kočičí hlavou, která je doložena právě z druhé dynastie. Jak se mi říkal, o činech způsobu vlády, kromě zřejmě opětovného spojení obou částí Egypta, neboli, nebo alespoň částečného spojení, tak žádné jiné doklady nejsou. Skutečná hrobka faraona Hetepsechumueje, byla nalezena a identifikována u Sakáry, v blízkosti Venisova pyramidového komplexu. Jen pro vysvětlení, Venis byl poslední devátý panovník páté dynastie, který nechal stavět celý pohřební komplex. Poblíž hrobky se našly hliněné nádoby s faraonovým jménem. Nadzemní část hrobky se nezachovala, byla odstraněna již zmíněným faraonem Venisem. U této hrobky se již nikdy nenašly hroby služebníků a otroků faraona, ani u dalších hrobek pokračovatelů, což znamenalo, což už jsem před, před, předtím řekl, že začátkem druhé dynastie tento barbarský zvyk zabíjet při smrti vládce všechny jeho, nebo alespoň velkou část jeho služebníků a otroků, konečně vymizel. Nástupem druhé dynastie začali egyptologové tuto dobu označovat jako dobu archaickou. Druhá dynastie vládla přibližně v letech 2730 až 2590 před naším letopočtem, celkem tedy 140 let. Poté tato dynastie přešla plynule do třetí dynastie, kterou egyptologové pojmenovali jako Starou říši. Další dynastie již nebudu popisovat podle jednotlivých faraonů ale zastavil se vždycky jenom u toho, kdo se nějakým významným činem, ať už náboženským, nebo politickým, nebo vojenským, od ostatních lišil a tudíž byl významný. Celá druhá dynastie nenabídla mimořádného faraona. Snad jen malá poznámka u čtvrtého faraona druhé dynastie, který se jmenoval Peripsen. Moc toho o něm nevíme, ale za jeho vlády v letech 2660 až 2650 před naším letopočtem bylo vybudováno centrum kultu boha Sutecha v severozápadním okraji Deltu Nilu. Proč o tom hovořím? Sutech byl potom známější jako bůh Set. Podle egyptské mytologie byl bratrem boha Usireva a byl bohem pouště, moře a hlavně bouře, případně i války, temnoty a chaos. Později bylo vedeno ve jménu boha Seta mnoho válek, prováděno mnoho politických vražd. Set byl bohem zla a právě faraon Peripsen, přesně řečeno kněží, kteří mu naprosto podléhali, z tohoto boha učinili ochraného boha Horního Egypta. Dalším významným faraonem druhé dynastie byl až její poslední sedmý faraon, který se jmenoval Chasechumuej vládl v letech 2734 až 2684 před naším letopočtem. Byl to právě on, kdo opět sjednotil Egypt pod jedinou centrální vládu. S největší pravděpodobností byl otcem faraona Joséra, o kterém bude také řeč, a proto se na tohoto posledního vládce druhé dynastie podíváme podrobněji. Podobně jako o mnoha faraonech ze Staré říše toho nevím ani o tomto vládci příliš. Egyptologové ze zachovalých textů však vědí, že vedl několik velmi důležitých vojenských výprav a válek proti seveřanům, kteří se již dříve za toho od vlády chaosu vymanili z nadvlády Egypta, čímž tuto říši opět sjednotil. Nechal již postavit několik významných staveb, z nichž některé existují dodnes. Například vybudoval pevnost Hierakonpoli a Abidu, které byly odběveny a odkryty. Chasemuei je většinou egyptologů považován za nástupce faraona Peripsena. Avšak několik egyptologů se dovnívá, že mezi nimi vládl ještě jiný panovník. V seznamu podle nejnovějších poznatků se nakázalo, nakonec ukázalo, že mezi Peripsenem a Chasechemueem byli dokonce dva faraonové. A to byli faraon Sekbesen a Senč. Ještě se ale musím vrátit k opětovnému spojení Horního a Dolního Egypta tímto faraonem Chasemuejem. To rozdělení se samozřejmě neobešlo přes bezvleklých a krvavých válek a důvody byly náboženské. Fakticky se jednalo o občanskou válku mezi přívrzenci boha Hora, což byl bůh nebes, slunce a světla a božský vládce Egypta a boha právě Seta. V se této občanské válce faraon zvítězil a opět ovládl obě egyptské země a proto se někteří egyptologové domnívají, že to byl spíše Chase Muej nežli Narmen či Menim, kdo sjednotil horní a dolní Egypt jeden stát. Faktem ale je, že těchto názorů je menšina. Většina egyptologů se shodla na původním označení sjednotitele Egypta, tak jak jsem již dříve uvedl, a tím je faraon Narmer. Tak tímto způsobem jsem prolétl druhou dynastii a dostávám se ke třetí. Tato třetí dynastie byla mnohem významnější než ty ostatní s výjimkou nulté dynastie, která se podílela na vzniku Egypta jako státu. Hned u prvního faraona této dynastie vládnou nejasnosti. Jmenoval se Sanacht, a vůbec se doposud neví, zdále byl prvním vládcem této dynastie, nebo až druhým, protože se na zápisu, ale pouze na jednom, objevilo ještě další, naprosto neznámé a nikde jinde neuváděné jméno. Sanacht vládl v letech 2610 až 2593 před naším letopočtem. Zkrátka kolem tohoto jména byl Zmatek již v době, kdy vládl, respektive v době, kdy byl manechtem, tedy ve třetím století před naším letopočtem, pořizován tento seznam faraonů a dynastí. Mezi egyptologi také panují domněnky, že Sanacht musel žít až později, i když zápisy o jeho vládě se objevily několikrát a já z nich vycházím. A to proto, že tento faraon nechal vybudovat několik malých pyramid. Ty ovšem nesloužily jako hrobky. A jelikož se v mnoha zápisech objevil jako první faraon, který nechal vybudovat velkou pyramidu Djoser, domnívají se někteří egyptologové, že buď byl Sanacht skutečně prvním stavitelem těchto pyramid, anebo musel žít a vládnout později. Jak slyšíte z tohoto povídání, nemají to ti egyptologové vůbec nadné. Ono se totiž při výzkumech a pešlem zhodnocení nalezených písemních dokladů několikrát ukázalo, že si autoři těchto textů většinou vytesaných do skální stély, skutečnost někdy také oheb ohýbali podle své potřeby, čím vzniká chronologizaci starověkých vládců Egypta pořádný zmatek. A nyní se dostávám k faraonovi, který je považován Egyptologi, Egyptologi aspoň maximální většinou z nich, za skutečného otce velkých pyramid. Dostávám se k Joserovi. Ten byl současníky oslavován jako posvátný a nebo také nádherný. Někdy je dokonce považován za zakladatele a prvního panovníka třetí dynastie, ale my víme, že tomu tak nebylo. Tento faraon se tím, s tímto jménem, pod který známe nyní, sám nikdy nepojmenoval. On sám nesl jméno Necerichet. Jméno Joser je písemně u tohoto faraona doloženo až později, a to v době střední říše. A jelikož je znám pod tímto jménem stejně jako jeho první pyramina, budu jej tak jmenovat i já, tedy nikoliv neserichet, ale Joser. Panoval v letech přibližně 2592 až 2566, tedy, tedy 26 let. Jeho panováním nastalo jedno z nejskvělejších období Staré říše, Dokt dokonce někteří egyptologové toto období nazývají Joserovo století. Je písemně doloženo, že vládl jako teokratický, tedy neomezený monarcha a vládl tvrdou rukou. V zemi však byl pořádek a klid. Ve Vádí Hamamat byl nalezen zápis o Joserovi, kde se uvádí, že vyslal silnou vojenskou expedici na Sinaj přičemž vrchním velitelem byl generál královských vojsk a zprávce této pouštní oblasti a jmenoval se Nektan. Tento generál dosáhl velkých úspěchů, přičemž se opět zaměřil na dříve již Egyptin vlastněné a poté ztracené doly na Měď a Tyrkis, nacházející se na vyvádí Maghara, a vybojoval je. Byl to právě tento generál, kdo dal, alespoň tak se egyptologové domnívají, vybudovat obranou hradbu u prvního nilského kataraktu za Asuánem. Samozřejmě, že generál se o vybudování nezasloužil tím, že by na to přišel, bylo to například zprávě faraona Josera a generál pouze dobře, spíše skvěle, vyplnil rozkaz. Byl to patrně Joser, kdo dal přesunout královskou rezidenci, tedy sídelní hlavní město Egypta, z Ceneje do Menoferu. Toto město je známější, jak jsem říkal, podle řeckého vzoru jako Memphis, tedy do města nacházejícího se na pomezí Horního a Dolního Egypta, a to proto, aby tím i tím dokázal opětovné a trvalé spojení obou zemí. Nedaleko dal vybudovat i svatyni, ale dneska z ní zbyly jenom ruiny. Za pozdější vlády Ptolemajovců byla vytesána do kamenné stély tzv. hladová stéla byla na, nalezena na jednom z ostrovů Nilu, poblíž Asuánu, a, a bylo tam popsáno sedmileté období velikého sucha a následného hladomoru právě za vlády faraona Josera. Bylo tam hieroglyficky napsáno toto. Sedm let bylo sucho, bída a hlad. Po těchto, To je konec citátu. Po těchto sedm let se Nil totiž nevyléval a nezavlažoval přilehlou zemědělskou půdu a tudíž nebyla úroda. Dál se uvádí, že faraon Joser nevěděl, proč tomu tak je a proto se obrátil na radu na kněstvo. Pro radu na kněžstvo. Kněží po usilovném pátrání zjistili, že se na lid hněvá bůh chnum a jeho sandály brání to kunilu. Král druhý den slavnostně oběhatoval bohu chléb, pivo a drůbež, a najednou za krátko záplavy opět začaly. Chnum je staroegyptský bůh, ikonograficky doložený od počátku dějin Egypta. Původně byl zobrazován jako beran, od dob staré říše, pak výhradně jako muž s beraní hlavou. Byly také nalezeny hieroglyfy, Zabývající se státní zprávou za panování faraona Josera, a tam můžeme znát jména faraonova, nejvyššího úředníka a vezíra, ale a tím byl Imhotep a vrchní architekt byl zároveň Imhotep, písař a lékař. To takhle, Imhotep byl vrchní architekt. Písař a lékař se jmenoval Hesíre. A jsem u nejstarší egyptské velké pyramidy, která je nazývána podle svého tvůrce Joserova pyramida. Nachází se v Sakáře a bylo právě na ní použito v rozsáhlém měřítku nového známého materiálu vápence. V této pyramidě byla poprvé uskutečněna idea monumentální královské hrobky ve tvaru pyramidy. Okolí pyramidy nechal Joser postavit i další budovy. Byly postaveny v letech kolem roku 2600 před naším letopočtem. Joser si také po vzoru králu Nulte a další dynastií nechal postavit i symbolickou hrobku na obvyklém tehdy místě, tedy v Abidu. Jeho symbolická hrobka však převyšuje všechny ostatní a je postavena z nepálených, sušených cihel. Stavbu Velké pyramidy vedl právě vrchní písař a architekt. Imhotep. A byl to ten Imhotep, který zavedl nejlepší mistry kamenické do speciálního cechu kameníků, kteří se později tento cech přetrvával tisíciletí při stavbě pyramid a různých staveb v Egyptě a z nich se až mnohem později vyvinuli takzvaní Takzvaní stavitele chrámů, zednáři. a Aspoň vidíte, kde je úplný propočátek. Byl to ten architekt a stavitel Imhotep, zhruba 3000 let to který si vybíral ke stavbě ty nejzručnější, nejlepší, nejchytřejší kameníky, které združil do takzvaného cechu kameníků. A tito kameníci byli uzav, uzavřenou společností, do které proniknout ostatním kameníkům bylo jen velmi obtížné. Byli to také právě oni, kdo dostávali nejdůležitější, ale také nejvíce placené práce při stavbě Joserovy pyramidy. Tak se podívejme na to, jak tento stavitel postupoval a jak je popsáno na několika nalezených dokumentech a dokladech dal odvést nejdříve velké množství písku. To byla první věc. Pak vyrovnal povrch, skalnatý povrch vápencovými deskami. Poté byly v kameni vyhloubeny asi 28 metrů dlouhé šachty a jejich dno bylo obloženo žulou, jenomže ta se nikdy v okolí nevyskytovala. A tak se musela dovážet z lomu, který se nacházel neuvěřitelných 800 kilometrů od Sakáry. Od Sakáry. Vytesané žulové kvádry se pak dopravovaly po Nilu na speciálně vyrobených lodích. Joserova pyramida byla vzdálena od velké Cheopsovy pyramidy v Gíze asi 14 kilometrů. Respektive Cheopsova pyramida byla postavena vedle té Joserové. Na místě Joserovy pyramidy, ale již předtím stála stavba, ta mastaba, což je jenom nadzemní část stavby z Cihel, která asi patřila Josferovu, předchůdci na trůn Sanachtovi. Joserovu. Imhotep tuto původní stavbu navýšil o dva stupně, ale to se, mu, to se mu zdálo málo pro tak významnou osobnost a proto dal přistavit ještě další tři stupně. A tak vznikla první velká pyramida. Jenomže to ještě nebylo vše. Faraon chtěl ještě větší hrobku. A tak byly přidány ještě další stupně, až pyramida dosáhla dnešní šestistupňové podoby. Celý areál pyramidy obklopuje mohutná zeď svápencových kvádrů. Její vnější povrch zdoví výklenky a až, a až, 15 nepravidelně rozmístěných bran, ale pouze jediná brána z nich, ta ve východním průčelí zje doopravdy průchozí. Imhotep chtěl areál ještě více ochránit a tak dal venkovní zeď ochránit hlubokým a širokým příkopem, který byl vytesán přímo do skálního podloží, čímž měl ještě více znesnadnit přístup k pyramidě. Postupně však tento příkop zaplnil písek a suť. Počátky archeologického zkoumání Josserovy pyramidy jsou spojeny s tažením Napoleona do Afriky v 18. století. Pak v roce 1821 dal pruský generál Johann Heinrich von Minutoli otevřít přístupový tunel vedoucí ze severu pyramidy. Podzemní část a galerii a v ní asi tři desítky mumijí, které pocházely ale až z pozdní doby, objevil až britský badatel John C. Pering v roce 1837. Krátce po něm zde působila německá expedice, vedená Karlem Richardem Lepsisusem. Lepsiusem systematický archeologický průzkum ale začal až v 20. letech 20. století. Ten prováděl britský archeolog Cecil Freit, ale především francouzský architekt a badatel Jean-Philippe Laur, který výzkumu joserovy pyramidy zasvětil celý svůj život a právě jemu vděčíme dnes za většinu poznání o složité architektuře této pyramidy a jejího okolí. V místnostech se poté našlo velmi mnoho písemných hierografických záznamů o životě a vládě faraona Josera, a to jak na kamenných, tak i na dřevěných deskách. Ve třetí dynastii panovalo celkem, tak to bylo asi vše o té pyramidě, ve třetí dynastii panovalo celkem šest faraonů, ale zdaleka Nejvýznamnější byl právě druhý v pořadí Joser. Někteří z nich vládli jen krátce, jiní dlouze, tak už to tehdy chodilo. Posledním faraonem třetí dynastie byl Hunej. Vládl dlouho, podle turinského královského papíru mu přisuzovaná vláda 24 let, a vládl tedy někdy mezi lety 2690 až 2670, to podle jiných pramenů. Takže tam, ty, tam vidíte, že se ty, ty, ty prameny liší. I když vládl velmi dlouho, je o něm jen velmi málo zmínek, a to ještě informace pocházejí z pozdější doby. Je možné, někteří ale říkají, že pravděpodobné, že jeho manželkou byla královna Jeff, Jeff Nepty, zmíněná v nápisech na kamenných mísách v Abu síru. Předpokládá se, že Hunej byl otcem královny Heteperes I, jež se stala manželkou následujícího faraona Snofrua a také prince Nefermáta, pohřbeného v nalezené mastavbě označené M16. Je pravděpodobné, že vlády tohoto faraona byly za vlády tohoto faraona byly vybudovány malé stupňovité pyramidy po celém Egyptě, které již byly proskoumány. Místo, kde je Hunej pohřben, však není známé. Hypotézy mluví hned o několika místech, ale dodnes se jeho mumie nenašla. Rozpěl jsem ke čtvrté dynastii. Prvním faraonem byl historikům velmi známý faraon Snofru. Vládl v době od roku 2533 do roku 2510, tedy plných 33 let. Podle dochovaných záznamů byl velmi energickým panovníkem. Během jeho vlády říše zbohatla a zesílila, upevnil nadvládu Egypta v tehdejším světě, především v širokém okolí, samozřejmě místí se v civilizovaném tehdy světě podle tehdejších měřítek. A zároveň upevnil u svého podaného lidu postavení panovníka jakožto vládce a boha v jedné osobě. Zároveň rozšiřoval území říše vojenskými výboji. Jeho vojska obsadila zbytek Sinaje, všechny měděné a trikisové doly, které se tam nacházely, úspěšně bojoval s které jeho armády vytlačily z oblasti zlatých dolů, které pak Egypt bohatě využíval. Výboje se nezastavily ani na východě, kam též rozšířil své území. Kvůli obrané strategii nechal právě Snofru vybudovat hradbu jižní a severní země, jejíž zbytky se zachovaly dodnes velmi podporoval obchod. Jeho obchodní výpravy, které vždy měly velmi silný vojenský doprovod, doputovaly až do dnešního Lisabonu, kde měli za úkol nakupovat a doporovat domů do Egypta především cedrové dřevo. Zápisy o něm uvádějí, že každý rok své nechal vybudovat chrám a nebo pevnost. Velmi významná je hrobka, kterou si nechal postavit. Je to známá lomená pyramida faraona Snofrua. Egyptové ji tež nazývají romboidní. Nachází se u dažhůru a je velmi atypická. Jediná svého druhu v Egyptě. Základna má rozměry 185,5 x 185,2 metrů. Vysoká je 92,3 metrů. Její stěny stoupají zpočátku pod úhlem 54 stupňů a 51 minut do výšky 45 metrů, kde se pyramida lomí pod úhlem 42 stupňů a 59 minut. Do pyramidy vedou dva vchody. Uvnitř se nachází dvě obrovské komory, jejich stropy jsou neobyčejně vysoké. Tyto dvě komory jsou spojeny šachtou, která ale byla vytesána teprve dodatečně. Existuje více teorií, proč je sklon pyramidy dvojí. Jedna z nich praví, že podloží této pyramidy nebylo stabilní a při stavbě docházelo k trhlinám. Snížením sklonu stavby stavitelé ubrali hmotu v horní části pyramidy a zároveň rozšířili původní základnu. Jiná teorie pravila, že se zhoršilo zdraví panovníka a vyvstala nutnost dokončit celou stavbu v kratším čase těch teorií je hodně, ale tyto dvě jsou asi nejpravděpodobnější, přičemž se většina egyptologů přikání k té teorii první. A proč hovořím podrobně o prvním paranoji té dynastie? Protože byl opravdu výjimečný. Kromě zminované lomené pyramidy dal Snofru postramit pyramid více. I druhá jeho pyramida je odlišná od většiny ostatních. Je totiž červená. A také nese tento název. Někdy se ji také říká růžová pyramida a stojí též v dažúru. Na šuru. Její pojmenování je podle barvy kamenných kvádrů, ze kterých je postavena. Základna měří 221,5 x 218,5 metru a je vysoká 104,4 metru. Je to zároveň třetí nejvyšší pyramida v Egyptě a zároveň je to první postavená egyptská pyramida ve tvaru pravidelného jehlanu. Červené kvádry byly vytesány ve vzdáleném lovu lomu a dovážený na místo stavby, protože faraon Snofru chtěl mít tehdy první nejvyšší, jako první nejvyšší pyramidu v zemi a nejen to, chtěli mít i jinak zabarvenou. A tak vznikla ta červená pyramida. Je ale velmi málo proskoumána. Její vnitřní prostory jsou totiž strašlivě zavaleny a zával nelze odstranit. První známý člověk, který do červené pyramidy vstoupil, byl Čech. Václav R. Prudký, tehdy ovšem jako občan Rakouska a Uherska. A to již v roce 1751 se do ní dostal do té pyramidy. Ve světě je ale známější angličan Pering, který do ní vstoupil ale až v roce 1837. Faraon Snofru však dal postavit i další pyramidu, ale to jenom z části. Je to pyramida u Medúmu. Ta byla již rozestavěná a Snofru ji přikázal dostavět. Původně patřila faraonovi Henejovi, za jehož vlády stavitele již nestačí dokončit. Tak toto byl první faraon čtvrté dynastie egyptských vládců. Byl to jít Snofru, byl jistě velmi významným králem. Druhým faraonem čtvrté dynastie byl také velmi známým a řekl bych, že jedním z vůbec neznámějších faraonů, které zná většinová populace, blíže se nezajímající o historii. Je to faraon Chufu. Jenomže většina lidí jej zná podle řecké formy jeho jména, které zní Cheops. A to už je jiná káva, že? Jeho celé egyptské jméno však bylo Chnem Chufui. Vládl v letech 2509 až 2488 před naším letopočtem, který taky dlouho, celých 23 let, byl synem zakladatele čtvrté dynastie skvělého otce Snofrua a jeho ženy královny Heteferes. Podle záznamů měl chufu devět synů, z nichž dva ho později vystřelili na trůnu. Prvním byl Radžedev a druhým pak Rachev. Další z panovníkových synů, který vstoupil do historie, byl Hardžedev, který byl tehdy, už tehdy považován za největšího mudrce své doby. Záznamy dále uvádějí, že měl dvě ženy, a to Henutsen a Meritites. O té první se egyptologové pouze domnívají, že by mohla být faraonovou sestrou, zatímco u druhé manželky, Meritites, je to jistota, neboť se o tom zápisy zmiňují. Chufu, neboli Cheops, je zároveň nejslavnější a nejznámější osobností starověkého Egypta. A přitom se o tom o něm příliš neví, Například je znám pouze jeden jediný portrét, a to ještě na malé, asi pět centimetrů vysoké slonovinové sošce. Chufu byl tím faraonem, který nechal postavit velkou pyramidu, která je největší v Egyptě, ale které se ještě dostanu. Dále nechal stavět mnoho velkých staveb, jejich zbytky a rozgaliny se na, najít po celém Egyptě. Ve Vábí, Vádí Geráví na východním břehu Nilu nad Memphidou nechal vystavět první přehradu všech dob a nebyla zrovna malá a fungovala tisíc let. Podle jednoho z nejslavnějších a nejznám, nejznámějších starověkých historiků Herodotos však o Chufuovi nepsal příliš lichotivě. Podle něho zatěžoval lid mnohými nucenými pracemi, nebral ohledy nejen na své poddané, ale ani na členy své rodiny, a za jeho panování bylo zavlečeno do otroctví nejvíce lidí, kteří byli tak nuceni dřít bez dostatečné potravy, takže brzy umírali po tisících. Tak to tedy psal Herodotos. A co nám ukázaly archeologické vykopávky o době tohoto panovníka? Rozsáhlé archeologické vykopávky a nálezy v místě rekonstrukce zavlažovacího systému se nachází lokalita o rozloze asi 3 km čtvereční kde bylo odkryto rozsáhlé sídliště, kde žilo více než 20 tisíc dělníků pracujících nejen na stavbě Cheopsovy velké pyramidy, ale i další. Podle archeologů zde lidé žili více než 67 let, a to i s rodinami, a poměrně dobře zajištěným sociálním systémem, zajišťujícím plynulý chod výstavby pyramidy. Bylo zjištěno, že dělníci stavili nejen Cheopsovu pyramidu, ale i pyramidy Rachefovi a Menankeurovi. Fungoval zde sofistikovaný systém zásobování potraminami a vodou, vyráběly se zde pracovní nástroje, keramika vodná do domácností, ale i stavební materiál. Byly zjištěny i stavby pro kněžstvo, které se staralo o duchovní život dělníků. Byly objeveny i pohřebiště dělníků, kde se našly ostatky i velmi starých lidí, a to jak mužů i žen, kteří již v žádném případě nemohli pracovat na stavbách pyramid a dožívali jako součást komunity, která se o ně postarala. Archologové jednoznačně zjistili, že zde byla obdivuhodná organizace výstavby grandiozních staveb odborně velmi zdatnými skupinami dělníků, ale i celého materiálního zabezpečení. Bylo tím jednoznačně vyvráceno herodotovo tvrzení, přijaté na dlouhou dobu veřejnosti, že stavbu pyramid prováděli pouze otroci. Není pr... Pravděpodobně není pravdivé tvrzení o tom, že Chufu byl nelidský faraón. Ono se toho o něm skutečně mnoho neví. A nyní se podíváme na jeden ze sedmi divů světa, jeho velkou pyramidu. Je největší v Egyptě a zároveň největší známá kamenná stavba starověku po celém světě. Byla prvním a zároveň jediným zachovaným divem ze sedmi klasických divů, stopu, z divů světa. Je velká, že má základna 230,38 x 230,38 metrů. Její současná výška je 138,8 metrů. Původně byla ale ještě o 2 metry na každé staně delší a o 9 metrů vyšší. A teďka si další. Při jednou spletu nad Gízou si jeden z britkých pilotů v roce 1940 pořídil fotografii velké pyramidy a z této fotografie je patrné, že pyramida nemá 4, ale 8 stěn. Každá ze čtyř hlavních stěn je totiž středem od úpatí k vrcholu ještě souměrně rozdělena. Tato skutečnost je vidět primárně ze vzduchu a výjimečně je vidět v určitých okamžicích dne v závislosti na pohybu slunce. Tento jev byl poprvé pozorován již v 19. století. U většiny egyptských pyramid se tento specifický jev nevyskytuje, ale je nepatrně vidět i u Menkauerovy pyramidy. A jakže je tato, jak se tato velká pyramida stavěla? Podle Herodota pracovalo na stavbě v tříměsíčních intervalech okolo 100 000 otroků po dobu asi 20 let. Dnes se odborníci shodují na tom, že na stavbě pracovalo něco přes 30 tisíc dělníků a někteří odborníci dokonce tvrdí, že těch dělníků na Velké pyramidě pracovalo pouze 10 tisíc. Ovšem všichni se shodují na tom, že se nejednalo o otroky, nejbrž o svobodné dělníky, rolníky, kteří se v potřebném ročním období ze stavby vždycky vrátili ke svým polím, ale hlavně se jednalo o velmi kvalifikované dělníky. Podle dalších dokladů tam opravdu nejskutečnější podle toho té vesnice, že tam pracovalo 20 tisíc lidí. Pro ně bylo, jak si jsem říkal, postaveno několik tisíc domů ze zázemím. A navíc při množství prací potřebných postavení takové stavby bylo nezbytně nutné, kam uložit denně na své místo asi 800 tun materiálu, který se tam denně přivážel. A to při stavbě trvající více jak 20 let. Proto mnozí badatelé poukazují na mistrnou přesnost úkonů doprovázejících tuto stavbu a proto existují pochyby o skutečné délce období i technice výstavy této pyramidy. Vědci se také dnes dohadují, jakými technickými prostředky byla pyramida postavena. Dodnes se přesně neví, jakou technologií byla velká pyramida, ale i ostatní stavěny. Již Herodotos se domníval a psal o tom, že na usazování velkých kvádrů používali starověcí stavitelé pyramid jakýchsi zvedacích zařízení. Zároveň připouštěl i existenci ramp na dopravu kvádrů na jednotlivá patra pyramidy. Jakmile byla vrstva kvádru usazena po celém obvodu pyramidy, rampa se opět navýšila. Problém, se kterým si nevěděl ani Herodotos, ale ani soudobí egyptolové je, že stavba takovýmito prostředky by musela být nesmírně pomalá. I v této velké chufuově pyramidě je vtesána pohřební komora, ale zatímco dříve byla vždy tesána pod úrovní země, tato je vytesána v samém nitru pyramidy. A navíc není jedna, ale hned tři, umístěné v různých výškách nad sebou. Jedna z nich je ale pod úrovní pyramidy. Egyptologé to soudí, že množství pohřebních komor bylo z důvodu obav z předčasné smrti panovníka. Kdyby k ní došlo, mohl být pohřeben i v nedostavěné pyramidě do jedné z pohřebních komor. Nebudu popisovat velkou pyramidu podrobně, na to jsou jiné materiály. Ale řeknu jenom tolik, že ty chodby, které vedou do, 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 do pyramidy, jsou obloženy osmi vrstvami vápencových bloků tak, že každá vrchní vrstva překrývá tu spodní. tak, Těsně, že do mezery mezi nimi nelze zasunout ani ostří nože. Tak precizně starověcí stavitelé pracovali. V pohřební komoře jedné ze tří dodnes stojí sarkofág vytesaný z jednoho kusu žulového kamene, který se musel být dopraven ještě před dokončením pyramidy, poněvadž jinak by se kvůli své velikosti do vchodu nevešel. Králová Rakev, jeho tělo, ale také jistě velmi bohatá pohřební výbava, zmizela už před mnoha staletími, pravděpodobně v době střední říše. Velkou pyramidu, ostatně jako každou, obklopoval celý komplex budov, ale většina z těchto staveb se dodnes zachovaly jenom zbytky zárušního chrámu. Tak tím bych zakončil povídání o faraoni Kuchuovi, který je spíše znám. Jo, ještě jednu věc. Ze zápisu se ví, že velká pyramida byla velmi poničena během staletí lupiči, ale v sedmém století před naším letopočtem byla opravena králi, tedy faraony 26. dynastie. Tak, vážení přátelé, to by asi bylo v dnešním povídání všechno, protože se nám krátí čas a o dalších osudech Egypta a těch pyramid si opět povíme až v neděli příští týden. A myslím si, že to bude zase velmi zajímavé, protože Egypt je velmi zajímavá říše. Takže já bych se teď rozloučil, přeji vám krásný zbytek večera, no a pustíme si nějakou.